Čau, pánové a dámy. Dnes jsem zjistil, že tyhle ty vázy docela mě baví. Už vás nebaví skleněné vázy nebo keramické, kupujte si moje dřevěné vázy a dává příroda do přírody. Jako tenhle strom vám dává život. A život vám dá dřevěný vázy. Jmenuji se Tobiáš Novák, nazývám se výrobce Řezbářský svět, váza, misek a váz. Jsou to japonský ukážu vám, na čem pracuju. Svítíme, vážení dámy a pánové. Tady mám dřevěnou vázu, tady mám zase matroš, tady mám další, tamhle mám nástroje, veškeré všechno. Tady budu dělat další vázu. Čemu vám můžu potěšit? Já jdu ven. Jdu na slunce. Jo. Tady mám další matroš na dřevěné vázy. Tam mám soustruh, který budu renovovat. Naučil jsem se natěrat příční řezy a celý vázy smažením olejem. Je to za pár kaček, ideál. Nevysychá hodněkrát ta dřevěná váza. Nebude to vám praskat, takže uvidíme, jak reakci uvidím na YouTube, spíš komentáře. Chtěl jsem říct, že mě to hodně baví, výroba dřevěných váz, ano, mám klobouk, to je ideál. Já to odložíme. A jsou to ty dřevěné vázy hodně zajímavé. Je to kus přírody, kde to mám vytetování na ruce. Kus přírody. Stromy, měsíc. Ideál. Chtěl jsem tím říct, že ty dřevění můžete využít ven, vevnitř, kamkoliv. Třeba do obchodu, do studia, kde třeba kamarádka tetuje. Ta má ode mě dřevěnou misku, inspiruje se jako taky má větší talent. Já se považuji jako víc za umělce a myslím si, že je to ideál, to dřevo. Dřevo mě baví. Nemám rád keramiku, nemám rád sklo. A co vy? Čau. Ahoj.